Mezinárodní televizní festival Zlatá Praha, to je pro mě pestrost a umění z celého světa. A pro ty z nás, kteří jsme takový jako kulturiloční, je to zároveň velká šance se dostat k natočeným hudebním počinům ze všech koutů světa, ke kterým bychom se normálně nedostali. V rámci festivalu bude letos uveden i dokument o mě, Daša několik podob, který bude mít slavnostní premiéru 20. září na Nové scéně Národního divadla v Praze. Musím teda říct, že ze začátku to pro mě byl nezvyk, ten fakt, že mě někdo neustále pronásledoval při všech mých profesních aktivitách, ale naštěstí Honza Mudra je tak lidský, empatický, zábavný člověk, absolutně bez zábran. Takže z toho pro mě teďka vyplývá jasná věc a to je to, že tento energický člověk, který na rameni nosil tu těžkou kameru, mě bude teda sakramensky chybět. A to dokonce i bez kamery. Je mi obrovskou ctí, že se můžu letos zúčastnit závěrečného slavnostního večera. Proběhne zároveň koncert, který bude za doprovodu Filharmonie Hradec Králové a vystoupí na něm i mý kamarádi, kolegové jako Ondřej Ruml, Petr Kotval nebo Epoch Quartet a já se na tuto plnotučnou hudební záležitost nesmírně těším. Navíc tento koncert bude samozřejmě vysílat i Česká televize ČT Art. Věřím hvězdám.